Prodali jste auto nebo ho odhlašujete z registru, pak určitě řešíte otázku, jak správně vypovědět povinné ručení. Ve většině případů budete potřebovat 3 věci. Formulář pro výpověď od vaší pojišťovny, doklad o změně, třeba potvrzení o prodeji auta, odhlášení z registru nebo kupní smlouvu a někdy i kopii malého technického průkazu. Důležitá je i lhůta. Pokud auto prodáte, odhlásíte z registru nebo zanikne, musíte výpověď poslat do 8 dnů. Jinak může pojištění běžet dál i bez auta a vy byste zbytečně platili. Pokud jste klientem povinnéručení.com, máte to jednodušší. Stačí nám jen zavolat a pomůžeme vám s celým postupem. V opačném případě doporučujeme se telefonicky obrátit přímo na vaši pojišťovnu, která vás provede celým procesem výpovědi. Se správným pojištěním je to hračka. Porovnejte si nabídky a sjednejte pojištění pohodlně online na povinnéručení.com.